Byl to takový boj o to, kdo dá gól, kdo nedá gól a opravdu soupeř od nějaký 10. minuty začal hodně bruslit a měli jsme s tím problémy, vůbec jsme nebyli schopni zpracovat puk, hned tam byl hráč soupeře, upálil nám to, takže samozřejmě s výsledkem spokojenost, ale s předvedenou hrou samozřejmě moc ne. Ale vím sám, že se to těžko hraje tyhle ty zápasy. Teďko se to trošku ustálilo, ten kádr a tohle z toho. A já bych řekl, že ta hra se zlepšila mnohem, jo. Nejsou tam takové taktické chyby a teďko to chce jenom to dotáhnout ten zápas do nějakého vítězství a tohle, aby oni, ty kluci věděli, že je to tak správně, jak to chceme hrát, jak to oni hrajou dneska, aby za to měli body, jo. Samozřejmě dneska bylo těžký proti takovému soupeři, jo, ale oni bylo vidět na nich, že doopravdy bruslej, hrajou tu obranu, brání, bez toho to nejde, jako, jo, bez padání do ran, bez se neuhraje s nikým.